nebo prostě nemá žádnou subjektivitu. Znova je to okupované pásmo Gazy, aby se znova otevřela otázka okupace palestinských území jako takový. Jak však jistě dobře všichni víme, na otázku, co se týče lidských práv, máme hnedka dvojí metr. Pokud, nedej bože, by se něco podobného stalo u somálských břehů, kde takzvaní piráti, bývalí rybáři, kteří už nemají nic, co by ve svých vodách vylovili, obsadí v mezinárodních vodách loď, nedej bože ropný tanker, hned se mezinárodní společnost šturmuje, hned se do oblasti posílají bojové čluny a takzvaní piráti jsou popohnání k mezinárodní zodpovědnosti. To samé si myslím, že by se mělo stát i v tomto případě. Izrael se dopustil pirátství v mezinárodních vodách, únosu a vražd. Nemusíme však chodit daleko až k somálským břehům. Dovedete si představit, že by na konvoj s humanitární pomocí směřovaný, řekněme, do Čečenska, zaútočili někde na Kavkaze ruské ozbrojené síly. Několik členů tohoto konvoje by postříleli, zbytek by unesli někam do Ruska, tam by je okradli, lehce mučili a vyhostili ze země. Jistě si dovedeme představit, jak by reagovala česká lidskoprávní veřejnost. Nevšiml jsem si, že by Člověk v tísni, politická organizace Člověk v tísni, vyjádřil nebo nechal jakékoliv informace, jakékoliv stanovisko zaujal k této poslední krizi kolem Izraele. Nevšiml jsem si, že by v našem průvodu byl Václav Havel, nevšiml jsem si, že by v našem průvodu byl pan Štětina. Ono totiž takzvaná nedělitelnost lidských práv je najednou velmi lehce dělitelná. Oběti nemají svůj stejný význam a celá agenda lidských práv se z tohoto pohledu jeví o nic málo víc, než jenom o politickou agendu. Stejně tak bych chtěl reagovat na to, jak se k celé situaci staví naše slavná česká média. Většina mainstreamových žurnalistů a novinářů se buď to postavila zcela otevřeně na stranu Izraele, anebo v lepším případě hodnotí celou událost jako konflikt dvou rovnoměrných, rovnovážných, symetrických sil a jejich argumenty bez větší analýzy staví na roveň. Úplně směšná, vtipná, tragikomická je v této věci Česká televize. Tak dlouho manipulovala, relativizovala, bagatelizovala celou událost, až se jí to samotné začalo týkat. Když teprve dva její novináři, žurnalisté byli popotahováni, kriminalizováni izraelskou stranou, teprve potom se dostala k určitému, i když nevalnému činu. Ale opět, místo toho, aby se tématu jaksi hlouběji, strukturovaně věnovala, místo toho, aby třeba kriticky vedla rozhovor s izraelským velvyslancem, podotýkám, viděl jsem výborný rozhovor na Šalfo se zástupcem, s mluvčím izraelské vlády. Místo toho, aby se aktivně, nechci říct aktivisticky, ale aktivně tomuto problému postavila, zmohla se jenom na plačtivou stížnost k našemu ministerstvu zahraničních věcí. Chtěl by to tímto naší slavné české televizi, někde se mi tady viděl pochodovat, zkázat. Milá naše česká televize, tak, jak jednala izraelská strana s dvěma svými novináři, tak zcela běžně jedna izraelská strana s propalestinskými aktivisty na izraelském území. A když takto jedna izraelská strana s novináři a s propalestinskými aktivisty, jak pak asi izraelská strana jedná s Palestinci samotnými? Toť téma, milá Česká televize, na investigativní žurnalistiku.
závěru jenom pár stručných bodů, co bychom my tady mohli dělat, protože, přátelé, chtějme nemožné. Za prvé, myslím si, že musíme všemi prostředky donutit, dotlačit naše politické reprezentanty, aby zcela jasně, kategoricky a nekompromisně odsoudili akt izraelské zvůle na humanitární konvoj. Jelikož však nemám žádného valného mínění o našich politicích ala kníže pán, ala pan Vondra, chci navázat na to, co jí řekl Jacques Chirac blahé paměti, a tudíž a hlavně ve smyslu pana Přemysla Sobotky, čeští politikové, radši využijte svoji příležitost mlčet a přidejte se k tomu, jaké stanovisko zaujme mezinárodní společenství. Protože jakékoliv stanovisko mezinárodního společenství, jakékoliv stanovisko Evropské rady, Evropské unie, OSN bude v dané věci daleko pokrokovější než jakékoliv stanovisko české politické reprezentace, až na vzácné výjimky. Druhá věc, ne blokády Gazy, ale spíše blokády izraelské agresivní vlády. Tady, aby bylo jasno, co chci říct, nevolám po blokádě Židů jako takových, nevolám po blokádě Izraelců jako takových. Naopak, chtěl bych vyjádřit svoji hlubokou solidaritu s našimi židovskými a izraelskými přáteli a bratry, kteří v tuto chvíli v izraelských městech Tel Avivu, Jeruzalémě, stejně jako my tady v Praze, demonstrují proti zvůli své vlastní vlády. A jako třetí, možná poslední bod, ale ten, který bychom si opravdu tady v České republice měli vzít za své a co je možné udělat, protože, přátelé, opravdu chtějme nemožné, odvolání českého velvyslance pana Bojara z Tel Avivu. Pan Tomáš Bojar se totiž v tomto konfliktu ukázal být jako spíše izraelským ambasadorem České republice a nikoli České republiky v Izraeli. Čili přátelé, alespoň odvolat Bojara, bývalého ředitele politické organizace Člověk v tísni z Tel Avivu. Protože, milí moji přátelé, v tuto chvíli utrpení palestinského lidu a pro palestinských aktivistů jsme všichni Palestinci. We are all Palestinians. Děkuji za pozornost. Já jsem ráno sledovala především Al Jazeera a dívala jsem se na Democracy Now a všude, kde byly nějaké zprávy a v Guardianu především vyšel článek, kde se uvádí, kde podle prohlášení tureckého předsedy lékařské komory, jestli to překládám správně, bitva ukázala, že 9 tureckých obětí bylo zasaženo dohromady 30krát. 19letý Fulkan Dogan, který byl také americkým občanem, byl zasažen 5krát. Jednou do obličeje, jednou do zad, jednou ze zadu do hlavy, 2krát do nohy. Další a byl zasažen také ze 45 cm vzdálenosti. 60letý další oběť. 60letý Ibrahim Bilgen byl zasažen 4krát. 5 obětí bylo zasaženo buď ze zadu do hlavy nebo do zad. Nicméně ještě nezačalo vyšetřování, ale izraelská vláda už vydala medaile. Neuvádějí přímo komu, ani bych to snad nechtěla vědět.